Já jsem tyhle zvláštní obraný nože od Kabaru chtěl původně filmovat, nebo i začal filmovat každý zvlášť, ale jednak jsou prakticky stejný, až na tenhle ten, který je menší. A krom toho, ta funkce je taky u všech skoro stejná, nebo vlastně úplně stejná. Líšej se vlastně jenom čepelí. Tohle je dlouhej polozubatej s tantem, dlouhej s hladkým ostřím, a tohle je krátkej zubatej. Nože taktického obraného institutu. Celkem jasně proč. Ale velmi dobře použitelný i v praxi. Tady třeba ty zuby jsou výborný. To, co byste asi třeba nedosáhli tou rukou čepele, tak ty zuby částečně nahraděj. Řízne se s nima cokoliv. Tady je hladkej. Tady je bojový tamto a zuby. Hrozivá kombinace. Zvláštní je, že u tohohle nože mě tamto vůbec nevadí. Tak nějak tomu patří. Všimněte si dokonce, že pouzdra jsou dělaný všechny ve tvaru tamto, i když v tom tamto už není. Velice zajímavý. V současné době už velmi známý a oblíbený nože. Vznikla nová řada ve spolupráci s panem Hindererem. Jsou dva první modely, které vycházejí z tohohle konceptu a jsou doladěny právě prvkama oblíbenýma panem Hindererem. Ta vohnutá čepel umožňuje lepší skrytý nošení. A samozřejmě při té obraně je krásně vysunutá dopředu. To takovej svým způsobem karambit. Nebo způsob boje bude podobný, nebo obrany podobný s právě s bojem s karambitem. Tohle jediný má klips. Původně se dělal dokonce přímo s pouzdrem a páskem na nošení na kotníku. I to je teď možný. Stačí si tam dát nějaký popruh třeba na lejtko.